fotbálek, tak tančící desky, počítač, klucinka a to, že si můžeme pouštět písničky. Mně se nejvíc na klubu líbí, že občas někam jedeme, je tady fotbálek, deska, na který se dá tančit. Nejvíc se mně tady líbí, že jsou tady hodní učitelové. Jo, a můžeme si zahrát fotbálek společný. A nejvíc tady je a můžeme hrát deskové hry a tak možný. Mně se líbí fotbálek, tančící desky, počítač. Se mi nejvíc líbí, že tam je zábava a vtipní vedoucí. Dobrý den, milí žáci! Postavte se! No, protože vás chci pozdravit. Dobrý den. Postav se! Dobrý den, milí žáci, dneska při hodině geometrie si budeme opakovat. Něco si budeme opakovat, jo? Posaďte se! Jo! Fuj, geometrie. Mařeno, hodím vstavat brzo. Akorát. Vstavili! Potom pořád. Počkejte, tady něco musím zkázat, to tam zase čmárali. No, nosiš hodně. No, děkuju vám. Takže, napiš tam čtverec. Počkej, to se nebude. To je tak těžký. Čtverec a už to je. Trojuhelník. Trojuhelník. Co to je? Nekujte na mě oči, já se vás bojím. No co? Mařeno, kvůli tobě mě snad odvedou do blázince, posaď se. Tomu nebertočivá, paní učitelko. Dobrý den. Kdo jste? Ježíš, zase šprt. Nový žák. Děti, takže my pojedeme na lyžák. Jo!